Dneska jsme zavítali do nemocnice Nymburk, která je vlastně z města Nymburka a je to jeden z našich cílů a priorit v rámci programu ČSSD v rámci sociální oblasti a zdravotnictví. A jdeme navštívit pana doktora Marka, primáře zdejší chirurgie. Tak pojďme do toho. Zrovna otázka, co se konkrétně týká nymburské nemocnice, to poměrně máme dobře zmapovanou. Současně můžu říct jednu věc, nemocnice za sebe táhne, letí toho prostě anamnézu toho prostě všech vedení, které byly hodně nepovedený. V současné době můžu říct, že největší problém této nemocnice je letitej vnitřní dluh nemocnice, nemyslím dluhy jako takový finanční, ale dluh prostě týkající se vybavení, zoufalý vybavení interní, který se konečně začal nějakým způsobem řešit. Je to potom všechny ostatní okolnosti zastaralý provoz, že jo? To se týče i vůbec dvora, prostě když se to upraví okolo nemocnice, všech těch možných okolností, které dávají dohromady obrázek té nemocnice. Na druhou stranu si zase myslím, že nemocnice je životaschopná, protože poprvé teda za poslední 2-3 roky se nechá vidět, že prostě hospodaří bez prohlubování dluhů. Žijeme v době složitý, je v době takový, prostě, kdy restrikce se strany pojišťoven ohledně výkonu a všeho možného rozsahu péče je v podstatě ořezávaná. Nám výkony prostě ubejvají, pojišťovna neproblácí a v této chvíli přichází nemocnice více mimo zisk. Je potřeba, a viděl bych tady především, co se týče města a zastupitelů, že jo, zastupitelů na vyšších postech, je pomoc k nasmlouvání dalších výkonů proplácení zdravotní péče. Jedná se o výkony, které jsme schopni dělat, akorát bohužel došlo k věci, že pojišťovna proplácení těchto výkonů zrušila. Následná péče samozřejmě, ano, je to zajímavý pro pacienty místní, že jo, že nemusí dojíždět za svýma blízkýma do města nebo Českého Brodu, že jo, jako určitě to je zajímavý, ale není to totální priorita podle mě. Totální priorita je přinést ty nemocnici činnost a práci. Pokud vím, tak je plánován rozvoj a růst sportovního centra v Nymburce. Předpokládám, že tam dojde k daleko většímu počtu a koncentraci sportovců následkem toho i počtu úrazů. Proto se předpokládá, že v nymburské nemocnice výhledově s rozvojem sportovního centra dojde k většímu počtu ošetření sportovních úrazů. V této chvíli je dobrý prostě tyhle ty úrazy, aby jsme byli schopni řešit tady. Aby jsme byli schopni prostě těm sportovcům nabídnout nějakou slušnou péči, pokud ji budou chtít. No. Rozhodně musí být k dispozici, aby se vůbec mohla nabízet.